Tak, lineární rovnice. Takže strana 37, cvičení 8b. 1 plus x polovin rovná se x třetin minus 1. Musíme odstranit zlomky, neboli 2 a 3, nejmenší společný násobek číslo 6. Vynásobím 6. Jak jedničku, 6 krát 1, 6 plus. Tady krátím 6 k 2, takže mám 3x rovná se, tady budu mít 2x minus 6. Odečtu minus 2x, odečtu minus 6 a mám, že x rovná minus 12. Tak, další. 1 šestina krát 6 minus x rovná se 1 devítina. Nejmenší společný násobek 6 devítky 18, takže krát 18. Tady pozor, to platí pro celou závorku. Takže 18 krát 1 šestina, závorka 6 minus x rovná se 18 krát 1 devítina. 18 6 krátím 3, 18 9 2. Roznásobím závorku už jenom trojkou. 3 krát 6 18 minus 3x rovná se 2. 18 a minus 3x rovná se minus 16, x rovná 16 třetin. Tak, další. Devítka. Řeš rovnici. Tak, popíšeme dlouhou rovnici. Posuneme. Tak, máme 5 polovin u minus 1 šestina krát 7 u minus 6 rovná se minus 1 šestina krát 7 u plus 6 plus 7 polovin u. Tak, jak budeme řešit dál? Roznásobíme, máme 2, 6, 6, 2. Vynásobím celou rovnici 6. Tady dostávám 3 krát 5 je 15 u minus. Tady dostanu jednou. Odstraňuji závorku, pozor na znamínka. 7 u plus 6 rovná se. Tady zase minus, takže minus 7 u minus 6. A tady mám plus 21 u. Teď se podívám, co můžu rovnou, co se odečte. Minus 7 u minus 7 u je to stejné. Tady mám 15 u, takže odečtu minus 20 minus 21 u, to je minus 6 u. Mám minus 6 je minus 12, u se rovná 2, protože dvojku, 2 krát minus 6 je minus 12. Tak, a teď máme poslední, na straně 38, 12. A to zní, vyjádři ze vzorce pro objem kvádru délku jedné jeho strany. Takže objem kvádru je objem, jakýkoliv objem je v jednotkách krychlový. Krychlový znamená, že násobím tři veličiny. Když mám kvádr, mám tři rozměry. Objem kvádru je A krát B krát C. Když chci vyjádřit A, tak tím to dělím, takže to je V lomeno B krát C rovná se A. Když budu chtít vyjádřit B, bude to B rovná se V lomeno A krát C. Když budu chtít vyjádřit C, bude to V lomeno A krát B. Je úplně jedno, jak toto. Důležitý je, že V, když je součinem, tak je potom v čitateli. Tak, víme, že objem kvádru je 336 cm krychlových. Délky jeho dvou hran jsou 6 cm a 8 cm. Dejme tomu, že A je 6 cm, B je 8 cm. Vypočtej délku jeho třetí strany. Takže já mám, že 336, to je ten objem, rovná se 6 krát 8 krát C. 336 rovná se 48C. C se rovná 336 děleno 48. Tak, kolikrát by se to tak zhruba mohlo rovnat? Co je nejbližší? 9 krát 40 je 360, to je moc. 8 krát je 320, to nám nevíte, takže to bude 7 krát, protože 7 krát 4 je 280, takže C je 7 cm. A máme hotovo.